bude mít dobrý hlas. Já si myslím, že je dobrý. Dobrý den, prosím vás, můžu se zeptat. Máte housky se špaldovou moukou nebo špaldový houstičky? Špaldová tak vyzrkadí. Jo, no a ty jsou tady někde? Jo, tady dole, jo, děkuju. Tak, tohle si dávám ráno. Zkoušela jsem to s citronem, ale není to takový. Jako když vezmeme limetku. Pěkně to pokapeme limetkou. Má to úplně jinou chuť. Dávám limetku třeba i když dělám pomazánku z avokáda. To ochutnám. No, to zkuste. To úplně... Ten melon nachutná, protože to vynikne. No. Tak, ještě si to vyfotím. A jdu něco dělat. Tak rozkrojený fík kaktusový. Fíky asi znáte. No to je úplná škoda rozkrojit. I se šlupkou. A avokádo. Tak, uděláme si pomazánku z avokáda. Takže, připravila jsem. Tady jsem teda okousala. To byl jeden kvíz na mých stránkách. Že co to je za ovoce, teď už je snědený, teď ho nepoznáte asi vůbec. To byl kaktusový fík. Tady je zbytek normálního fíku. Takhle vypadala šlupka. Tak, avokádo, zbytek teda. Avokádová pecka, zkusím zase namočit, jako zasadit, uvidíme. Limetka, vymačkaná limetka, se tady skoro porvaly kočky, takže tam je himalajská sůl, pepř, avokádo z té pecky a namočená cizrna z konzervy, teda z plechovky, opláchnutá pod proudem vody úplně od všeho. Umixujeme to a uvidíme. Tak, avokádová pomazánka s cizrnou, nebo můžete tam dát i vlastně s cizrnou a tam to nebyla cizrna, to byly fazole. A já jsem asi v tamtom videu říkala, že to jsou, že to je cizrna. Ne, takže s fazolema. Tady je z Lidlu houska. My taky zkusíme jiný pečivo. Je špaldová. Teď nevím, jestli tam bude možná nějaký lepek. Jsem se nepodívala pořádně. Když vám to přiblížím. Tak. Dáme si tam salát. Vždycky to kombinujte se zeleninou. Ono to hodně zasytí. Tak. Je, zapomněla jsem si přinést rajče, tak jakože tam je. Přikrejeme. Tak, no a máte to.
Jambáček, pane. Já vám to vezmu. Bude třeba 20 korun, 30 byste za něj dali někde. No, tak to jde, ne. Tak, podívejte, kolik ještě pomazánky je. Tak. A nebo si dá ještě, kdo má rád nějaký závitky, a přidá si tam rajče, zabalíme do listu, tak co by ne, televizi, já třeba ke svý oblíbený ulici, já u toho vypnu mozek na chvilku a nevím o světě, zabalíme. No, nachroustnáme, chroustáme, takhle a takhle a je to. Pak jsem ještě chtěla říct, že mám radost i z těchto těch bylinek, rozmarin jsem teda dostala ještě hromadu dalších, tohle to je naše bazalka, přesadila jsem ji do většího, ať je taky větší, ale je krásná úplně, bazalku mám moc ráda. A tady to takhle odhrnu. A tady vím, že jsem sázela, pecky od melounů a švestky, jako pecky ze švestek. Takže to bude něco, uvidím. Tady to je datlová palmička z pecky datle. Tak krásně vyrostla. Tak jsem zvědavá, co z ní bude. 3 měsíce jí to trvalo, než začala, ty pecce. A tady vím, to jsem si dávala pozor, že do zeleného květináče dám jenom namočený přes den nebo přes noc pecky z jackfruitu, z toho velkého ovoce. A takže se koukejte, že jedna už tady nějak jako raší. Tak jsem zvědavá. Tak, takhle já si tady popijím. Jahoda, nektarinka, banán, prostě co máte doma. Tak, hezky se mi u toho pracuje. Ještě mám na lince v mixéru půlku. A není potřeba žádný sladidlo. Tak. A není hlad? No opravdu není hlad.